Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u televizních obrazovek při sledování našeho pravidelného pořadu policejní zpravodajství. Svěřenkyně dětského domova v Mariánských lázních je dnes první osobou, po které budeme pátrat. Michaela Mirgová je narozena 23. června 1994, trvale bytem Cheb, ulice Volkrova 28. Pohřešovaná Michaela Mirgová odešla 26. května kolem 6. hodiny raní z domova na autobus do školy, kam ale nedorazila. Od té doby nepodala o sobě vychovatelkám zprávu. Michaela Mirgová je 160 cm vysoká, hubené postavy, má oválný obličej, hnědé oči a dlouhé vlnité hnědé vlasy česané do culíku. Na lítku jedné nohy má vytetovaný tučný kříž. V době odchodu z domová měla na sobě lesklou modrou mikinu se žluto-růžovými ornamenty, světle modré rifle, černo tyrkysovo bílé sportovní boty a blíže nespecifikované tričko. Karlovarští policisté dále pátrají po Miroslavu Jánosovi. Miroslav János se narodil 24. května 1974 a trvale je hlášen na adrese Sokolov, ulice Rokicanova, 1929. Miroslav János je asi 185 cm vysoké hubené postavy a má středně dlouhé plavé vlasy. Na adrese trvalého bydliště se jmenovaný nezdržuje a je podezřelý ze spáchání trestného činu zanedbání povinné výživy. Nahledaného vydal okresní státní zástupce v Chebu také souhlas se zadržením podezřelého muže. Pro trestný čin krádeže je hledán Jan Braun. Jan Brown je narozen 4. května 1968. Trvale bytem Sokolov, ulice Rokycanova 1929. Jan Brown má 165 až 175 cm vysokou hubenou postavu, modré oči, hnědé, rovné, středně dlouhé vlasy a krátký vous zvané strniště. Na očích nosí brýle. Náhledaného vydal okresní soud Sokolově příkaz začení pro trestní čin krádeže, kterého se dopustil v roce 2008, kdy odcizil finanční hotovost ve výši přesahující 9000 korun. Tomáš Šindelář, kterého právě vidíte po mé levici na televizních obrazovkách, je dalším hledaným. Tomáš Šindelář se narodil 21. dubna 1966 a v současné době je bez trvalého pobytu na území České republiky. Tomáš Šindelář emigroval do Kanady v roce 1985 a poslední zmínku o sobě rodině dal vědět v roce 2002. V současné době bližší informace k jeho osobě nejsou, ani bližší popis tohoto muže bohužel není znám, neboť pohřešovaného příbuzní dlouho neviděli. Výživné na svoji dceru neplatí Rudolf Gessel. Rudolf Gesl je narozen 21. září 1964. Trvale bytem Sokolov, ulice Poláčková, 1823. Hledaný je střední, 168 až 175 cm vysoké postavy, má krátké vlnité hnědočerné vlasy, hnědé oči posazené daleko od sebe a prohloubenou bradu. Okresní státní zastupitelství v Sokolově vydalo předchozí souhlasy s zadržením osoby podezřelé ve věci přečinu zanedbání povinné výživy. Na výživném vluží za stíhané období částku převyšující 14 000 korun. Pojďme se dále podívat na celostátně hledaného 27-letého Jana Palase. Jan Palas se narodil 22. března 1984 a trvale je hlášen na adrese Merklín 6, což je ale obecní úřad. Pohřešovaný je přes 195 cm vysoké silnější postavy, má hnědočerné středně dlouhé vlasy, hnědé oči a hnědočerný plnovous. V době odchodu měl na sobě pohřešovaný oblečené modré tričko s krátkým rukávem, letní kraťasty černé barvy se světlými kostičkami a na nohách sportovní značkovou obuv výrazné oranžové barvy. Pohřešovaný Jan Palas byl naposledy viděn dne 26. května 2011 kolem půl desáté dopoledne v Karlových Varech na ulici Moskevská 78. Důvodem odchodu Jana Palase jsou pravděpodobně finanční důvody. Po cizinci, kterého vidíte na svých obrazovkách, pátrají policisté v Chebu. Han Gotswan je narozen 10. srpna 1986, trvalý bytem Cheb, část Háje, svatý kříž 36. Han Gotswan je 160 až 175 cm vysoký, hubené postavy, má černé rovné vlasy česané na ježka. Na adrese trvalého bydliště se nezdržuje, na cizince vydal okresní státní zástupce v Chebu souhlasy zadržení podezřelého, kdy je podezřelý ze spáchání přečinu přechovávání omamných a psychotropních látek a jedů. Milí diváci, právě jsme vám představili několik celostátně hledaných osob z Karlovarského kraje. Pokud byste věděli něco blížšího k jejich pobytu či pohybu, prosím neváhejte a pomozte nám a zavolejte na linku 158. Děkujeme vám za pomoc a těšíme se opět na viděnou příští týden. Naschledanou.